ještě takhle. Je někdo tady maká, tak jsem já, vidíte to tady. Jiříku, máme všechno připravené. Ručníky jste vzali? No, ručníky každý svoje, to je jasný, ne? To je připravený, všechno máme, teď už jenom kupačky, zápas, chrániče. Kupačky a chrániče, vyhrajeme, jedeme domů a máme volno, ne? Co, jde na půl, co? No, jasný. Takže lážo, plážo a do středy. Jako vždycky, tři dny volná a hasta la vista. Trénink dopoledne, prostě potom podíl bude taky jeden trénink, který potom znova hraje. Jo? Všechno hoši. Cítíme se skvěle. Cítíme se skvěle, že jo? Takže dneska dva góly, to nevím, no. Ne? Já jo. Já jo. Hezký. Dám tam to druhou místnosti. Hezký. Čau. Kdo hraje první půli, kdo hraje druhou půli? Třeba, kdy hraju já? Ty, Beřo, ty budeš hrát, vole. Jsem už... Bracho, tebe šetříme zase až na Ligu mistrů, ty vole. Ty vole, teď, vole, tady budou hrát, ty vole. Musíme taky vyzkoušet ty mladý kuky, bracho. Jo, dobře, takže teď... Jsi to slyšel, já nehraju. Ty jsi úplně jiný level, ty vole, ty jsi základní kámen, ty vole. Já tady kde chlapečku. Takže já už nehraju už nikdy. A jo, díky. Mohli jste mi to třeba aspoň říct. A ty se... Aspoň na to v hlavě připravit, takhle budu zase smutný. A jsi říkal, že jsi unavený? Kdo to říkal? Já jsem připravený, máš... vole, na 1000%. Dneska jdem dva góly, vole. Pojď nikoho, ty kluku jeden. Jdeme. Ještě se musí chodit. Ne. Tak, teď tě tady máme. Tak. Co? Jak budeme hrát dneska? Nebudeš dělat pičoviny, vole. Ne, ten gól. Já tam byl. Ty? Jo. Z lavičky. Ty potřebuješ porazit. Jo. Ty vole, dvě sezóny v kuse jedeš, ty vole, národě a všechno, ty vole. Já hraju celý, ty vole, no. Já musím hrát prostě všechno. Ale Béřa si prostě dá jenom zápas s Kluží a s Barcelonou a tomu stačí, ty vole. A je hvězda. A je hvězda, přesně. A málem vysel na stěně, ne, ty vole. Jsem starý už asi. Či to prčí, co už mě nechtějí, už mě. 43, je, kež by bylo 43. A ještě bych tady s váma hrával, ty, ježiš, to bych si lebedil, ty. To bych nedělal vůbec nic. Tak to musím makat teda. Tam je autobus? Jdu poslouchat pecíčky, největší pecíčky na světě. Víš, Staničku, jdem poslouchat nějakou muziku. Jo, jo, tohleto, to je ten brouček. Tady sedí vzadu nejlepší z nejlepších, je to tak? Je to tak, bych říkám, naprosto s tebou souhlasím. A tady před náma sedí Shaolin, Pambuško. Já jedu duchovno teďka. Jo, tak jede duchovno. Nejlepší stoper Evropské ligy. A pak tady máme jednoho nesmrtelného brankaře všech dob, třeba Přejemu Kováře. Přejemu, řekni nám něco do kamery. Nebo to bylo Ševovo, Sukovo je Ševovo. To ještě ne. Den s Harrym a Lloydem. Alias Sirkou a Markem. Cooling system. Okay. No, vodu nemáš, vole. Something on the radiator is blocking the water. Vodu. So instead of cooling down, he makes the reflux, he sends the water back. So he's sending all the water. Hele, mají motory jak u nás na 105, víš? Jak to vybřelo vždycky. To je stejný. We are not far from the stadium. The stadium is 15 minutes. Okay. Za 20 minut hrajem, tyjo, a my tady stojíme na benzínce, tyjo. Hej. Tak jdeme na pláž aspoň. Přejmo, máme tady někoho? Automechanika. Automechanik? Mechanik. To jsme se mohli zeptat, jo. Na vzdělání našich. Jo, já jsem nových. Já jsem jako autoklempíř, jo, ale ty, to bych...
Ale už dělku sklepíš. Já sklepíš, já to, vole, umím, vole, vybouchat. Co studuješ? Jsem na jar. Lojde. Co? Na jar. Co studuju? Lojde, Lojde. Všichni manažeři opak budou dělat stejná govno. Ekonomiku? Tak to nic. Gymnázium. Co? Gymnázium? Také v gymnu. Gimpo. Co to je za gimpo, že bude? A co, co seš? Všichni jo. Ekonom. A co stroj bys měl, nebo co? Houště by mohl. Houště. Houště. Pojď sem. Ty jsi automechanik? Si nejsem, ale jestli chcete, já to opravdu. No tak pojď. Heli, co máš za vzdělání? Zatím nic. A co studuješ? Stavařím. Stavařím. To je podobný. No, tak to je podobný. A já jsem ekonom. Co jsem ekonom tady byl? Počkej, a to je gymnázium. No, tak to jsem nic jiného nečekal. Nic jiného jsme nečekali za mě. Ale za to už jsem si neopovedl. Už je tak, to je 4 km, jak snad, vole, tak to dotlačíme, ne? Dám si trénink. Oči, nasedáme, vemte si věci. To je nezmyčné. Al Capone to řídí. Co se stalo? Proč jsi nezařídil lepší autobus? Tak super, vole. Do začátku super. Všechno mám, všechno mám. Díkání! To je nezmíč za 10 let stoupit. Jsi from your village? No? Simon, Simon and you. Sanka, Sanka, Sanka. Pojď ven, pojď. Jo, tam jsou věci. 18 nevidím. Nehraju. Tady si hrou. Vedle fídi jsem? Jo. To si vždycky přál být vedle fídi. Ještě jdete někdo na to na hřiště? Ne. Jo, ty co hrajou, tak ne. Jdu za co dveře. Největší dřeva všech dřeváků. Ale musím uznat, že co jsem tady viděl poslední dva dny na tréninku, tak co střela to gól, jako. Jo, fakt. Jo, druhý díl. A chtěl bych tam do toho mýho dílu dát ještě šrobu, který, ano, který je největší pohodář. Já mám strašně rád. A vážně, dík bracho, co máme rádi. A on je nejlepší fotbalista všech dob, tyho. Ten, když vezme balony, tak to je normálně a nikdo nechytne. Ani já. To uvidíme dneska. A to je co říct. Když prostě není tak rychlej, tak to prostě přečte a vždycky je tam, kde má. Chceš mi říct, jako, že nejsem rychlej, jo? Nechci říct, že nejsi rychlej, ale nejseš úplně nejrychlejší, tak. Jo, jo, to je správný slovo, takže. Já až když se fakt rozpohybu, tak pak už to je takový. No, to je jak vagón, to prostě musí ta mašina se rozjet, aby se... Pomaličku. Aby se to rozjelo a pak už to jede. Trenio, pojďte k nám. To hřiště je hrozný. Oni to je bylo super, ty jo. To je ono. Ať to je hrozný, jako proti našemu, ale je to zlatý. To je to jo. Jako... to překoná jen málo kdo. No. Jako čekal jsem tady, že bude jako fakt jako dobrý. Skoro chci vidět výkon od tebe. Má fakt výkon, jo. Abych chtěl vidět radši výkon od někoho jiného, tak... Třeba od Heliho. Heli, ale ty tak zavřený trénink, on na to není zvyklý. Od Houšti. Od Houšti? To už ani snad ani nepůjde. Oh,
prostoru přemlíkat od konce. Ježišmarja. To nebudu kropit teď, tak půjdu v lisovka. Fondy dunk! Co ti daří předat? Sváme. Já jsi zatím nejmín nula, teda nejmín golu, ne? Co? Ty vole, Honzo. Díky ti. Díky ti. Čo je vedrak se. To je pohebka, bude vole. To měl koli a vytahal mi to. Tak se dáme pak. Ještě tu vlajku? Jo. Je to vůdce! Zatýzky Jarda. Zas ta jich prodloužená jinka. Konečně mám pořádnýho poradce na lavici. Jestli se dneska osvědčí, tak už rád nebude. Díky, kámo. Mají to prdel, víš to? Jo, tak dělat ty rozhodnutí, ty vez. Je to jasně, je těžký, je to těžký. Kudy fantastický kapitán, ty vole. Jo, to úplně vole. Skoro jsi dal tu pásku na pravou ruku, ale dobře. On jí má správně, ale. Já víš, já správně. Nespěchejte, jak si to, protočte si to, jo, drž se na balónu, tak, golman, Frýďa. Odskoč, Frýďo, odskoč, tak, super. Ševo, níž, Niko, níž. Přes, tam do. Dobře, ale. Hej! Wow, kamo, píškej tam. Velče, určitě divíš, ty kvůli furt říkají, jen se nepodráží, vole, znovu. To jo, ale nejlepší to je zelí to přeskakovat. Dáme kuci to, jo. Dáme dvě větí, no. Pojďte na lajnu sem, pojďte kuci. Tak už jel. Hop. To bude jako potočte to, pojď. Pojď. To 0-0, jo, jdeme druhá půl. Kurva, jak odhodláním, jak ti to stavu, jak tam všechno, jak to jdeš do... Ale těle můj... To. Jdeme, osky. Pojď něj! Výborně, červe! Dobře! Dobře, Bořo, tam vy, Bořo, super!
Dobrá práce, hoši. Ty vole, ty jsi zdal dneska, kámo. Hoši, pojďte kopat. Pojď, Beřu. Dobře, Beři! Tak už máme po zápase, teď si dáváme pozdější oběd. A jak všichni víte, jak tomu nedopadlo moc dobře, ale teď se najíme, za chvilku máme večeři, za dvě hoďky a dáme si pořádnou regeneraci a zítra jedeme zase na novo. Těžko se mi to tady hodnotí hnedka po zápase, ale první poločas se nám teď nějak jakoby nepovedl, dostali jsme hodně gólů, ale kluci makali. Byl to těžký soupeř. A druhý poločas se to trošku zlepšilo, ale pořád nám tam něco chybí a prohráli jsme pak na penalty, takže musíme ještě se hodně zlepšit do dalších zápasů. Ale on to nepí! To je paráda, to by mě bavilo. Dej mu to tam, ne, Danger Zone, no. Tam by vůbec nepískali hru tělem, ne? No vůbec, já bych zabil. To bych úplně... To už prostě 2-3 zápasy, už prostě jako... Zapoukali po 50 minutách. Jako už... Plná jedenáctka. Na červ dneska se mu to stalo poprvé, že nedal penaltu z Atlantiku. Na posled, to by. Jsi to klepnul do nohy, ne? Jo, kámo. To nevěděl, ne? Hele, to vůbec nevěděl. Ty taky ne, ne? Já věděl, kam, hele. Nazdár, po co, kam jdeš? Zmáčky play, já jsem ti to... Zmáčky play, čekej. Jo. Vole, Ronaldo, vole, Cristiano, vole. Nazdár.